A do... Já neměl běžet dolů. Když se tam půjde, tak cípnu. On sem jde. Já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej! Dneska jsem se probudil s pocitem, že nějaká určitá potřeba mé videa decentně okořenit. A tak vás vítám, dámy a pánové, tady Vita a vítejte u dalšího videa z Fazmofobie. A jak to dneska okořeníme? No, myslím si, že kdybychom stihli víc duchů najednou za jedno video, tak to určitě bude mít svý bonusy. A tak, si teď najdu skrýš jedna. No tak hned budeme začít útok. Protože když to bude nějaký duch, který jde při útoku poznat, tak co asi? Budeme mít rychle hru za sebou, protože dneska nejde o to vydělat co nejvíc peněz, dneska jde o to, co nejvíc duchů překonat za co nejkratší dobu. Tak si jdeme najít kartičky. Kartičky jsou poměrně důležitý, ale kartičky nemáme, takže skřínka. Skřínka není. Že je to uží deska? To je dobře. To je super. Tak jo. Bylo by zrovna super, kdyby byl v kuchyni, no, to by byl hodně rychlý útok. No a když to bude nějaký dobrý duch, tak hned budeme vědět, o co jde. A když ne, tak budeme muset pokračovat, dokud nebudu vědět, o co jde. Where are you? G. A. R. OK. Hide and seek. OK, jdem na to. Je v garáži, uvidíme, jak bude rychlej. WTF. A do... Já neměl běžet dolů. Když se tam půjde, tak cípnu. On sem jde. Já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej! Ho! Ho! Ho, to si děláš. To si děláš. To si děláš. Ty p***o. To si děláš. No, tak abych byl upřímný, tak jsem vůbec nic nepoznal. To byl útok úplně k***. Dobrý, jedny mi zbyly, to je super znamení. To je dobrý, to je reálně dobrý. Ok, víme, že to je v garáži, tak rychle půjdeme podle... Víme, který duchové to nejsou z toho útoku. Ok, nevidím. How old are you? Where are you? Can you talk to me? Are you friendly? Are you friendly? Není friendly. OK, budem tam muset říct ještě otiskovač. Jinak, kdo by nevěděl, proč používat sůl, buď na fotky, stop, a nebo na to, jestli je to v raid, protože v raid nikdy nestoupne do soli. A nedělejte tu chybu, že poběžíte do sklepa, když tam není scratch, jo? Není to dobrý nápad. Věřím, že tady bude sůl velmi... A máme... To je normální otisk? To, já nevím, jak vypadá ten obak jeho. Ale jo, asi normální otisk. Obake by měl mít jakoby dva prsty, takže tu je normální. A ty p***o, jsem se lek. Já vždycky se leknu, začnu mluvit slovensky, já nevím, čím to je. Prej to není. To víme už vlastně. Ajajaj, tady to taky jde se skrejt, hezky. Zrovna skřínkám věřím úplně nejmíň. How old are you? Where are you? Can you talk to me? How old are you? Where are you? Are you friendly? Are you friendly? How old are you? Ne, prostě nemluví. Dobrý, tak jsem si myslel, že jako začnu útokem, hned budu vědět, že to je Deogen a půjdu domů, ale prej ne. Takže tahle strategie není moc dobrá. Mylink to není. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Vidíte pět prstíků, to znamená, že to zatím není obake. Give me a sign. No! Aj ty p***o! Aj ty p***o! Fuj. Jin si myslím, že to není, protože Jin... Při tom útoku by byl asi rychlejší, běhal rychlejší. Jako nebyl pomalej, ale nebyl ani rychlej. Hantu
Hantu to podle mě není, protože Hantu by byl pomalejší. Naopak, v té místnosti. A zas tak pomalej nebyl. Myling by byl tichej, ten by byl slyšet jenom jak dupe. Poltergeist by házel víc věcma a Mimik by měl orb. Ten tu není. Ok, já už tam vezmu krucifixy, protože už se bojím. Do žlubu! Nic prostě. Sere na mě. Tak tam dej to docko, si to přiznej, přiznej si to. Je to tady. Hej, tede birči. Tak máš mluvit? Give me a sign, show yourself, how old are you? Where are you? Can you talk to me? How old are you? Where are you? Can you talk to me? How old are you? Where are you? Are you French? Dotkl se, ale nezanechal otisk. Si děláš Jo, ono když svítí doc, tak není možný vidět otisky. Aha, tak dobrý. Není to ony? Jo, jako démon to není. Ten už by mi sežral krucifix. Ten nejotravnější duch, kterýho jsem kdy zažil, už mám náhleďák. Nejotravnější duch. Give me a sign, show yourself, Ted Birch. Ted Birch, show yourself. Show yourself, Ted Birch. Show me your body. Show yourself, Ted Birch. Give me a sign. Tyma, ty seš třeba tak mimo. Neútok. Ti je, kámo. Kde seš? Tady. Nemá žádný speed. Já umřu. Kámo, co to bylo? Co to bylo, bude benší? Já nevím. Co to bylo za ducha? Reálně. Si děláš p***lné. Myling. Však nebyl vůbec tichej, ty vole. Ho slyším, ty vole, na půl kilometru. Ok, dámy a pánové, tuto je hruza, to je příšerný normálně, to moje peníze. Finančně, prostě úplně v p***a, mám 10 tisíc, já můžu. Já to nedám, já to nezvládnu. Já to nemám, já jsem to ty vole. Ok, přestanu brečet, dámy a pánové, prostě jsem to po a doufám, že v příštím videu, který bude určitě 100% lepší než tohle, protože budu úspěšný. Protože když už jste na dně, tak už existuje jenom jediná cesta, a to nahoru, a já se toho budu držet, takže děkuji, že jste dokoukali sem. Doufám, že se vám video líbilo. A mějte se moc hezky. Čau.